Dobrý gameplay a neuvěříte, co se mi stalo. No, neuvěříte, co se mi stalo. Já jsem natáčel tu otevíračku s tom. Nic se mi nehrála. Ona se mi nehrála, takže vám tady ukážu 5 věcí, který jsem se tam tak koupil. Jako první věc je tohle. Ale já to nejdu, takže tomu dávám tak 3 body z 10. 3 věžičky z 10. Jako další věc mělo být tohle, ale to se mi ještě neprovedlo poskládat, takže to vám ukážu někdy asi až potom díky na shortu. Ale mám už tomu matek. Jako další věc bylo tohle. Jo, tohle to je jenom pen, to byla další o tomhle. Takže jako další věc bylo solární panel na mobil. Máme na USB. Já nevím, zase matek. Takže tyhle dvě věci jsme zatím ukázali. Takže jako další věc jsem si koupil tohle, což je hodně velký. Je to takhle nevidíte celou kameru v podstatě. Což je to za mě dobrý. Tohle točíš na hledání kovu. Já jsem tady musela to způsobit. Konečně tady mám tohle. Já jsem malinko štípla. Jo. To je k tomu. Tady, já to mám i tak bude zmatek, tohle zase k tomuhle. Jo. Jako další věc jsem tady koupil tohle. Což ten třeba čekal 2x větší. Je to celkem takový malý. Oproti, já nevím, třeba proti mému ramenu to je malý. Oproti mému ramenu to je za mě malý. Moc výkon to tam není. A asi jak tak. Tohle zase tohle je tohle. Ty máš opály. Jo. A jako, nejspíš jako poslední věc, co jste koupil, tohle. Mít to tam neschůzí, že mít tohle na kole. Víc jak 5 minut, tak já vám říkám, že já tam skolabu. Já tohle mít jak víc jak 5 minut, tak tam skolabu. Jo, a abych nezapomněl jako další, že jsem si koupil tohle. To je na pití. Akorát jsem si tady koupil, to se vlastně tady takhle posune a máte to akorát tady. Musíte udělat dírku. Tady právě musíte udělat dírku, to je to. Ono to zase tak nevadí, že tam musíte udělat tu dírku. A to takový, je to dobrý. Jo. A to všechno. To všechno. Takže vždycky, takže se tady můžete všimnout, já to video jsem zkoušel před fotky, všechno, ale s tím nikdo. Takže musím nějak. Takže čau.